Ahoj, pojď se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play z Prince Démonů. Já jsem tady v prekérní situaci teda, pač na mě se rozhodli tady zautočit jako ze dvou stran, tak, nebo ze dvou stran, no, dvě frakce, dvě armády, velký armády, jednu v pohodě, tu dáme, tuhle. Tady je otázka, co tady má ještě všechno. Ale teď jsem si říkal, že bychom mohli obsadit ten fjord ledových draků, abychom to měli z krku už. A no, uvidíme, co se stane v dalším kole. Já teďka tady asi nic stavit nebudu, protože jediné, co můžu stavit, je tady a tam je to zbytečný stavit, že jo? Protože mi to zaberou. I když ten elf se tady zastavil a nic nedělá, tak já nevím, jestli to je, jako, co to je, jestli mě tady jako provokuje. Au, ten odešel, ten Yoda. Oh no, ten zmizel. By se byla úspěšná, Nurglová odměna na konci měj 200, jasně, ok. Neznáme rozkoše, Slanešova sláva. Ano, ano, víme, dědu, děkuju. Já bych tyhle spojil, to je pravda, ty bychom mohli spojit. On se počkej, tohle co to je? Počkej, si jsem taky ve válce. What? Ne, to nejsou oni. Proč jsem s každým ve válce? Můžete mi někdo pomoct? Nejsem zase tak silný démon. A to ten začátek vypadal docela jako jednoduše, že jo? To ten začátek vypadal docela jako dost jednoduše. A ono asi jako neúplně. Tak zajedeme semhle. Ani verbovat stejně nemůžeme, takže to je smůla. Ten Yoda, počkej, nejsou oni ve válce i s ním třeba? Ne, jenom se Skavenama a s náma. Mírovou. Víte, zase jsem přišel teďka na streamu, že tady je strašně super nová mechanika v diplomacii. A to je tohle, rychlá dohoda. Na to kliknete a ono vám to seřadí frakce podle toho, jak jsou ochotní s váma určitou dohodu uzavřít. Takže my teďka máme zvolenou dohodu o neutočení a teď máme seřazený frakce. To znamená, Björlingové by rádi uzavřeli dohodu o neutočení a Nádherná bolest taky. Klan Svrap už ne. Když si dáme vojenský přístup, tak vidíme, že nikdo. Když si dáme obraný, tak Björlingové by rádi uzavřeli obrané spojenectví. Já bychom s tím mohl uzavřít obrané... Nevím, my jsme ve válce s Marienburgem, to není dobrý. Kde je Marienburg? Tady je Marienburg? Jo. Ne, tohle je Marienburg. Tohle je... Brokewater a tohle to je Gorsel. Počkej, a Marienburg byl ale na levém břehu, ne na pravém břehu původně. Ve dvojce. A tady je Altdorf, ne? Jasný. Takže, a tady jsou hory, tady byly, trošku to, lehce to zase předělali, tu mapu mi přijde, nepředělali. To bylo i z jedničky na dvojku, to tak jako lehce doznalo změny nějakých, ale dobrý. Jo, takže tohle je šikovná teďka funkce, co tady je. Můžete dát vojenský spojenství, můžete dát vazaly a můžete dát, jestli s vámi někdo chce uzavřít mírovou dohodu. Evidentně mírové dohody my můžeme uzavírat jenom s Norskama. Nebo s podobnýma, asi možná s Skavenama třeba, nebo jinýma démonama. S temnýma elfama asi ne, možná, i když oni taky šíří chaos. Kdo ví, ale s lidma nebo elfama nebo takhle to těžko, tam diplomacie není. No, můžeme si dát dohodu o neutočení s Björlingama. Otázka je, jak by mi to pomohlo. Asi nijak. Oni mi když tak poslou sami, za předpokladu, že... ji budou chtít, tak mi možná pošlou i nějaký peníze. A tady máme ještě další úkol dobít tohle. Ok, wow. No. Příliš dlouho otálíme. Tady je Korn. Ano, já vím, děkuju. To jste mi ukázali brzo. Koukám, že tenhle tutoriálový rádce je stejný ve všech kampaních, nebo podobně. A už to obklíčil. Podobně jedná, podobně jako má na kola rozdělený ty různý informace. Děkuju. Já si ho furt chci nechat kvůli případným radám z nových funkcí a mechanik ve hře, ale uvidíme, no.
Jo, takže tady dost možná ztratíme dvě sídla. Tohle musíme dobít. Pyrrhovo vítězství. A on tady má troly. No dobrá, no. Co to je za... jo. OK. No tak to jdeme bojovat, no. Naše letectvo by mělo mít převahu. A tam má nějaký oštěpaře, ty mě budou trápit, máme jízdu, máme nějaký ty střelce, oni mi teda šajze dostřel, to je jako k ničemu, ale jinak ty naše letecké jednotky, ty by mohly pomoct a hlavně prince musím zaměstnat. Jo, já jsem přišel od toho svého. Ne, já ho mám tady, to je on, ok, dobrý, už jsem myslel, že jsem přišel od toho svého hrdinu, já máme tady, dobrý. Krvelační Kornovi, ty jsou tady, ty jsme mergenuli, potřebuji další, ty další jednotky, mám 16 regimentů, myslím, že potřebuji 4 nový regimenty, to jsou dvě kola, než to na verbu. Bylo by dobrý, kdyby vám furt neříkal ty stejný, je super, že on to jako nabízí ty nový informace, nebo ty informace pro nový hráče, to je paráda, to je hodně jako fajn, mi přijde, že Warhammer 3 se zaměřuje dost na nový hráče, už jenom díky tomu nějakému tutoriálu a teda prologu a podobným věcem, který jsou ty typy a rady. Oni samozřejmě byli i v předchozích, že jo, Warhammerech, ale nebyly tak zásadní ty rady, nebo nebylo jich tolik a hlavně se tak neopakovaly. Soul is for Slanish. Já nevím, jestli se mi to zdá, nebo má každý trochu jako přízvuk, ne? Že budou mít... Seekers. Že budou mít ty bohové chaosu trošku jako přízvuk. Třeba je bude mít takový víc jako do ruštiny, když to mají Kislev. Kislev má ten rusko-ukrajinsko-polský nádech. Někdo se mě snažil v komentářích přesvědčit, že jsou tam i Češi. A já nevím, kolik Careven, Borisů a Konstantinů a hlavní jako medvědů bojových si viděl v Čechách, ale moc jich tady není. Tady má jako štěpaře? Kopíníky. Tady má sekerníky? Ne, ok, tady má sekerníky. Tu jízdu jsem měl dát na druhou stranu případně, ale no, uvidíme. Co jsem si všiml, on tam staví tohle. Co jsem si všiml, je, že umělá inteligence je hodně pasivní. Nebo je výrazně pasivnější. Je výrazně pasivnější, než bývala. Nebývala tak pasivní. Nebývala tak pasivní a je to znát, že je trošku chytřejší. Útočte na ně, útočte na ně, nezdrhejte, nezdrhejte, co zdrháte? Ty trolové zdrhají nebo co dělají? OK. Vás musíme stáhnout trochu. Vás taky. A jemu tam dáme tu explozi. Tak, vás zpátky pošleme do útoku. A vás taky. Tady to probíhá jak? No, tady se probojováváme skrze zdi, což není dobrý.
Kornovi krvelační, vy se stáhněte a máme tam ty... Ježiš, oni je furt pronásledujou. Prkínka. Dobrý, to už zdrhaj tady, okej. Okay. Utečte dál. A oni tam posílají další jednotky. Ty nurglingy... Když se to tam poslat, co to je? Co to je tohle? Co rozšíří se na nepřátelé do metru, ovlivňuje rychlost útoku, rychlost čelního útoku. Můžeme poslat sem asi, tady to teďka. Tady ty mý jednotky teda. Wow. To utrpěli zranění, docela silný. Stáhněte. Co je zatím velký problém, co jsme měli na streamu, jsou u ogrů. Je jich boj. Protože jsou to velký, asi jako jednotky velký modely, nebo já nevím, jestli to s tím má něco společného. Každopádně oni... mají problém s tím najít... najít ten svůj cíl. Takže on se vytvořil z hluk jednotek. A můj hlavní pupkáč... ogří, nebyl schopen se dostat skrz ten hluk k tomu svýmu hrdinovi. A prostě ten boj probíhal 5 minut, 10 minut a nic se neměnilo, jo. Nic se neměnilo. Ty proč na něj neutočíš, když jsem ti zadal útočit? Já jsem měl ztráty. Moje jednotky na tom byly blbě, ale prostě ten nepřítel, i když kolem něho bylo asi 6 mých regimentů, tak prostě neobdržel nic, protože oni se přes sebe nemohli dostat. Jo? Takže tam je problém ve Warhammeru teďka aktuálně tady v té trojice problém trošku v těch bitvách s těma příkazama, který mimochodem se od určitý velikosti bitev začínají sekat. Lagujou, a je to citelný, že lagujou, že nejsou tak jako responzivní ty rozkazy. Takže to je trošku blbý. A co tam máme dál? No a to zasekávání těch příkazů. Co furt je pitomý, je, že, a to se nespravilo od dvojky ani od jedničky, máte plácnu jednotku a jsou to třeba často lehká jízda nějaká, nebo letecká nějaká jednotka. A vy jim dáte příkaz, aby zaútočili na nějaký regiment. OK, zaútočej. A vy chcete doma, aby zaútočili, třeba ze zadu nebo z boku, aby narušili morálku nepřítele. A pak je stáhnete, že? Pak je chcete stáhnout. Problém je, že kolikrát se do toho boje tak jako zapletou, do toho nepřátelského regimentu, že prostě ten příkaz nemá žádný efekt. Že kliknete a oni nic nedělají, oni stále bojují, protože jsou v tom kombatu. A tam se podle mě resetuje furt neustále ten příkaz té jednotky. Že vy dáte příkaz utíct a oni mají nějaký časový limit na toho splnit. Jenže v momentě, kdy se jim to nepodaří, protože jsou zapletený do toho boje, a ta nepřátelská jednotka na ně furt utočí, tak se jim to zresetuje a zůstávají v tom boji. A takhle vy kolikrát musíte kliknout 10krát, 20krát, prostě ústup, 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 jo. Jasně můžete, tam je to ústupový tlačítko, myslím, že co to je to Ječko, Gčko, Ječko nebo co to je. Ale prostě kolikrát ta jednotka je tak zapletená do toho boje, že to nejde. Tak to je, to furt přetrvává tahle ta... já nevím, jestli to můžu říkat bug, on to není bug, ale prostě tahle nefunkce. Dobrý, splnili jsme spoustu věcí. Dvě provincie ovládnout, OK. A potřebujeme naverbovat spoustu jednotek. A máme Kornovy válečníky. Dobře. Ty mě budou stát hodně. Já můžu v globálu ještě naverbovat tohle, ale to mě bude stát taky dost, takže to zatím... tyhle bych potřeboval... dát dokupy. Jak jsou na tom ty Kornovy válečníci k chaosu? 106 armor! Wow! To je něco. Síla zbraně jenom 36, jako jenom, no, ono to není jenom, ale oproti 34, že jo, a ještě mají zbroj prodážející. Tyhle jsou spíš jako, to jsou tanci tohle.
Nice. A ty zuřivci si pořídíme, to budu potřebovat na střelce, proti střelcům. Můžeme vylevlovat. No, takže zatím, my jsme to tak zhodnotili teďka, co byl stream, asi nějaký 4-5 hodinový. Na Twitchi, já jsem tam hrál za ogry. Dáme si asi rychlost doplňování. Je zajímavý, že dávají tady třeba, máte tenhle ten, tuhle schopnost, ty moroví vojáci, tak za první bodík už získáváte útok zblízka. Dřív, jako u ostatních šlechticů to bývá většinou tak, že za ten první bodík získáte tu horší nějakou, nebo v uvozovkách horší, nějakou schopnost, jo, nebo vlastnost, tu třeba ten bonus k čelním útoku, nebo rychlost, jo. A až za druhý bodík získáváte zbroj, obranu, útok a tak dále. A je to dostanete teďka z prvního, to je dobrý. Já bych si normálně vzal ještě větší ten, větší doplňování. Jo, ještě tohle joudu máme. Ale získali jsme, myslím, že nějaký věci určitě. Síla zbraně, obrana v boji zblízka. Má zbroj nebo nemá? Nemá. Fyzická odolnost. Já nevím, čemu je fyzická odolnost vyloženě. Kde je to napsaný? Co přesně dělá fyzická odolnost? Fyzická, jo, tady on tady je napsaný tady. To je chytrý, to se mi líbí, že to mají všude takhle. Zranění způsobené nemagickými útoky se snižuje o danou hodnotu. Au, takže to je prostě na féra o 3% snížená. Se snížené zranění nemagickými útoky. Wow. To není blbý. Velení, já nevím, velení nemáme špatný úplně. Tohle čistě, já dáme mu tohle, z toho ještě zvedneme, tak. Tohle bych pospojoval, ale já je nemám kde, já také pospojujeme. A pak naverbujeme, tohle doplníme téměř doplná, pak odcestujeme to taky. Tady máme Korna teda, což jsem, ne, já jsem tam měl dát Cínče, já vím, ale já jsem chtěl body pro Korna a měl jsem tam dát Cínče, no, no jo, no, vidíte to, Kornova krvavá svatyně, tady není encyklopedie už pravým tlačítkem. To je, rychlost 95, vysoká rychlost přesunuté postavení. Já teďka nevím, jestli chci úplně něco stavět, upřímně. Případně něco jenom na peníze. Protože... A nebo posádku. Tohle zajišťuje posádku, i tohle zajišťuje posádku. By tam mohla být slušná posádka v těch sídlech. Bychom měli nějaký příjmy zatím. Dobrá, zatím nepostavíme tohle z toho. A na tohle mi obléhají, co? Počkej, je tohle, jo, aha, já už jsem si říkal, je, oni vody elfové, už jsou tady jenom tihle, ne, ok, tohle mi, Nordland mi zabírá tohle a tohle mi zabírají elfové, super. A co máme za příkazy? Nákaza chaosu, nákaza jednotného chaosu, ziskornovy slávy, kapce místního verbování, počkej, to by nebylo špatný. Náklady na verbování jednotek, no, zisk Nordlovy slávy, růst. Zisk Slanešlovy slávy, vládnutí máme šílený. Zisk Cínčovy vlády, šance na rozšíření moru. Mají nějaký přirozený ztráty? Nemají vůbec. Oni jak oblíhají, tak už nemají vlastně, že jo? Nebo počkej, mají tady někteří. Mráz. Proč někteří mají a někteří nemají? Dobře, tyhle máme jako otazník, takže nemáme o ně přesné informace. Víme, že jsou v armádě, ale nevíme stav jejich. Jasně, jasně, jasně. Počkej, oni mají... Jo. Oni mají přirozený ztrát jenom z mrazu, nemají z nákazy. OK. Ta nákaza je tady jaká? Korna 57, nákaza 1, 81, to by měli mít i z toho, ne? No, dobrá, mně se líbí teda asi tohle 100, protože mi to umožní, ale ono to neplatí hned to kolo, že? Ano, to až příští kolo. Co je tohle 100? Pouštění žilou. Jo, to je něco u Tauroxe, že čím víc vítězství v jednom kole uděláte, tím větší nějaký různý bonusy máte a tak dále. Jo, chápu, chápu, dobrý. Tak jo, přijdu o dvě sídla, tak to bude sranda, možná o tři, protože tam je ještě další norská. To jsou těžké bitvy tady, ty bláho. A to jsem si říkal, že to začíná být docela jednoduchý. A vidíte to, přišli za mnou, dali, dokonce by dali prachy. Možná by si šlo říct...
New Army. Vole, kde na to mám vzít asi, kámo? Ty jsi dobrý. Děda je vtipálek, ale. Vyrazíme. A naverbujeme. To je otázka. Otázka je, proč to obkličuje. Jo, jakože, je super, že vidíte tady hezky ty HPčka. Proč jako pohřebiště drakarů? Au, oni obdržou? Počkej, to změnili? Oni změnili to fungování, obléhání a obklíčení? Protože, jestli si pamatuju dobře, tak dřív to fungovalo tak, že obléháte sídlo, tak třeba, já nevím, 8 kol ho tam oblíháte a po těch 8 kolech a po dalším kole obdrží obránce 50% ztráty. Boom. 50% HPček v showdu a vy dáte automaticky a je to hotovo, že? Ale teďka to vypadá, jako kdyby každý kolo obklíčení a obléhání ubíralo obráncům trošku HPček. A já můžu jít do protiútoku. I se sídlem. To je zajímavé. OK. To nevím, jestli šlo. My moc většinou neobléhali. Tak co teďka naverbujeme? Já přemýšlím, jestli dáme jednoho nebo dva ty lítací. Nebo takhle. Jakou výhodu mají Kornovi krvelační oproti... Mají větší rychlost. Mají bonus za čelní útok. A jinak jsou horší ve všech ohledech. A jo, jsou zuřivý. A okej, okay, těle. A jsou dražší na údružbu. Wow. Ne, necháme si, dáme ty tanky. Jakože prostě tankovací pěchotu. OK. Ale zajímavý. 25. kolo by se měl začít probouzet chaos. On to vzdal, ty bláho, to je šmejt. A předsunutá základna, to je taky novinka. Vy můžete získat 3000 jakého typu demonického uctívání, okej. Ve spojenecké osadě, asi v hlavní osadě, můžete postavit předsunutou základnu. Ale mně se to zatím jako nepodařilo. Nevím, jestli na to jsou nějaké technologie potřeba, nebo jak se to dělá, to nevím. No, dobrá. Každopádně s tebou, ty šmejde, my jsme v plné síle teďka, takže půjdeme na 25, 27, dáme přepad. Jo, to je jenom propůjčení. Škoda, že máme nějaký podzemí nebo něco jako ty stezky a takovýhle ty nesmysly. No, to by se mi líbilo. To by se mi líbilo, to by byl hezký průchod. Nějaký portály. A oni to pak máte vlastně, tam se začnou objevovat ty jakoby, no. Ty krávo. Oni jsou spojenci. Jako fakt? Ta Norska je má spojence za elfy? OK. To, ty vole, těch stráž paseky. Strážci cest, počkej, kdo je horší? Strážci cest nebo stráž paseky? Strážci cest, ty jsou horší. No, no a pak má tu většinou stráž, to je dobrá pěchota. Nebo... Je to lepší pěchota, no. Nebo to je ta základní pěchota, ty vole, já už si je nepamatuju. Oh, můžu to přepínat. Jo, vlastně to tam bylo vždycky napsáno, že jo? Tyhle jsou, ne, to je se štítama akorát. No, pak mají ještě takový... S těma obouročníma zbraněma ty ženský, ale to ty taky mají prd zbroj. Dobrá, takže armády mají pěchotu a hodně střelců. To bude problém s těma střelcema, ty vole. Oni jsou dobří. Ale mě ten dostřel, jich je moc. A tady Norska máš taky
střeleckou jízdu, což jako nevím, jak budu dávat, a ještě 4 oštěpaře. Oh my god. A oni to obsadili. Your demonic kin are empowered by the winds of magic blowing. Jak to jako... Počkej, oni jsou fakt ve spojenectví. Prepare to be ripped to shreds. Oni nemají spojenectví, tak jak to, že jejich armády tam byly jako posily? Já myslel, že to jde jenom jako když jste spojenec. What? To je jako když nejste spojenec? Dominate. Můžeš zautočit na to. Tohle asi nezautočíš, co? To chci, ale to sídlo. Na tohle nemůžeš zautočit, můžeš jenom na tohle. OK. Je to hotovo? Nebo? Je to hotovo, OK. To jsem teda jako netušil, že... To takhle jde. Oni jsou v táborovém, což má, jim dává určitý bonus k velení obraně. A šance na obranu při přepadu, ale my na ně zautočíme, oni se stáhnou. Bohužel, tak na ně zautočíme znova. Pyrhovo vítězství. Pyrho se toho taky nakecá. Mají šermíře, kopijníky, dva kušníky a jedny lučišníky a halapartníky tady, no tak dobrý. Tak jo, jaké bude? Wow. Ok, zajímavé. Snad to bude přeletět. Jestli jsou to hory, nebo co to je? Nějaký útesy. Ale tu norskanskou armádu teda nevím, jak porazíme. Ta jízda, to je peklo. A už vůbec si nejsem jistý, jak porazím ty elfy. To je totiž ještě horší peklo. Jo, jsou to nějaký tady útesy. Okay. Wow, to je hezká mapa. Zajímavá. Tak. No, letectvo. Můžeme se dát sem? Ty fakt, že jo? Oh, wow. OK, kamarádi moji. Myslím, že jste... přišli na špatný... Do špatného sousedství, jo, počkej, oni nemají vlastně předsunutý postavení. Vyzkoušíme ještě Kornovy válečníky. Pošleme jako první. Jak vypadají, mimochodem, musíme se pokochat taky. Tady v kytíč mezi kytíčkovat. My little pony, my little pony. Válečníci Kalsu. Proletí ten poník a oni uřízí z domů hlavu. Skulls for the skull throne, blood for the blood god. OK. Hoši. Trošku edgy, ale dobrý. Střelce tam hodíme. Oni jsou překvapivě účinní ty střelci, jen ten dostřel je dost tragický. Nurgligové, úplně si nejsem jistý jejich jako využitím. Oni mají útoky jeden, což je fajn. Útoky zblízka... velení mají dobrý. Čelní útok to není špatný. Asi. Jak jsou na tom ostatní. No. OK, je to špatný. Zbroj ale je šílená. Já nevím, jo, jakože... V jaký situaci by je člověk chtěl použít? Prostě asi jenom... Když chcete, aby zemřeli. Tak, na něco jsem nezapomněl, dobrý. Zahajme bitvu.
před jdeme. Drink their blood. For chaos. For chaos. Co tady proletíme? High ground. Máme high ground. Anakine, oni se nepokoušej. Před! Jízda dopředu. Letectvo. Vy jste pomalý, vy máte kolik rychlosti? Oni jsou to jaký, jo, oni jsou to jako jaký včely, vosy, oni mají žihadla, že jo, tamhle, ale to bzučení mi přišlo taky jako komárovitý trochu. A ten sosáček, jako muchovitý drobátko, no. Ježíš, on má zuby. Fuj. No nic. Démo, neběž na něj. Tyhle jsou strašně rychlí, no, ty mají, tam budou brzo. Možná jim dáme pomalejší pohyb. No to nejde, když už mají... OK. Když už mají příkaz. To nešlo zrušit. Jo, vy jste Kornovi, vy tam jdete, dobrý, vy zautočte na něj třeba. Vy útočíte, střelci. Zautočit. Zautočit. Psiska. Kde vy jste se vzali? Vy zůstaňte, vás potřebuju, tady se moc nehodíte. Dobrá, tak jedem. Wait, ty ne. Ty sem. Ty zautoč na něj. Blood for the Blood God! O střelce je postaráno. Hele, počkej, ale nekost... To jsou naši, vole. Je super, že když začnete, že aktivujete nějakou schopnost, jakože ji chcete použít, tak se zpomalí čas. Je paráda. Ne, zůstaň u něho, zabij ho. Wow, počkej, o co jsem přišel? To ty zuři? Ne, dobrý, ježíš, ono se to, jak se to překrývalo, tak to vypadalo, že jsem o ně přišel. Oh my god. Ne, já jsem přišel o ty. O mé Slanešovy hledačky. Ježíš, tady je nějak... OK, hou, tady je nějak to. Slanešovy hledačky, pryč, pryč, pryč. Jak to je? Ječko? Nebo Gčko? A Gčko to není. Chce skupit, G. To je ono. Asi je, nevím. Zautočit. Tady můžete přistát. Ty vole, ty mi zmasakrovali ty hledačky, to není fér. Musíme jí zabít co nejvíc. Kdo by to byl řekl, že ta naše jízda není úplně účinná pro čelní útok proti kopíníkům? Ano, bohové vás... Kam, jako, kam jste se vydali, ty vole, volové? Dobrá, tady to nějak musíte zmasakrovat, uši.
vláda chaosu. Zrychlete. Jo, to nemůžeme použít. Okej. Okay. Masakruj. Ty jsou zmasakrovaný Sémonem. Co nejvíc jich musíme zmasakrovat, aby se nám nevrátili, abychom je nemuseli dorážet, obzvláště protože tam čeká ta Norska. Což je super, že vlastně moje jediná pořádná jako plnohodnotná jízda je teďka téměř vybitá. Vzhledem k tomu, že mě čeká asi Norska se svýma vole, X regimentama. Ten došel až sem, ten můj hrdina, okej, okay, cool. Se svýma X regimentama jízdy, no to bude krásný. 79 ztrát nakonec, což většinu tvořili ty Slanešovy hledačky, do prčic. Oni přidali funkci, že vidíte, že ta jednotka spí, že jo, na tom seznamu těch jednotek, že tam máte to že spí. Teď já nevím, jestli tam je, že jestli to tam, jestli ten obrázek té jednotky bliká červeně, třeba v nějaký moment, ale kdyby třeba ta jednotka dostávala jako hodně na zadek, že by mohl začít blikat červeně. Jako tak už se dostáváme samozřejmě do nějakých oblastí, kdy ta hra už by byla moc jednoduchá a všechno by dělala za toho hráče, že jo, co jako už teďka polovinu bitev řeší člověk automaticky a díky dalším X bitvám má člověk spoustu informací navíc, že jo, takže nebo díky dalším funkcím má člověk X informací navíc, který by si jinak musel sám hlídat. Tak. Přijmi dva stoupence. Nová vlastnost, drzý útočník, výborně, velikost velení při útoku. Cínčův dár. Půjdeme ještě, nepůjdeme, nebo půjdeme? Ty vole, může mít ještě do přepadení. Tak to půjdeme. Jestli to půjde, jo, půjdeme do přepadení, to víš, jo. Tak, to bychom měli. Další bod. Dva body dokonce, wow, to nějak naskakuje. Já nevím, jestli má smysl tohle víc teďka podpořit. Nebo případně tohle podpořit, náklady na verbování jednotek, snížení nákladů na přesun. Počkej pro posily, to nevím, co to znamená. Šance hrdiny na úspěch při akci, to ne. Síla zbraní pro Slanešovy démonky, jich mám strašně málo. Obrana v boji zblízka pro Cínčovy modré. Ty se většinou do boje nedostanou na blízko, ale když už jsou, tak je to špatný, že jo. Já bych podpořil tu naši, to jádro té naší pěchoty. Kornovy krvalečné a Kornovy válečníky chaosu. To je jedna. A Nurglingy, ty máme dva, ty jsou teďka už doplňkový spíš, tak tam už bych to asi neřešil. A možná bych dal diplomatické vztahy, protože budeme potřebovat trošku diplomaticky taky začít myslet. Odemklo se nám spousta věcí. Musíme se kouknout na náš šatník. Odemkli se nám ta svatyně, dvě zbraně válečníci chaosu, holy moly, nudlová bestie, hnilobné mouchy. Tak to jsou mouchy. Ne? Počkej, se podívám, jak se to vůbec jmenuje, tam to bude napsaný. Nebo to je jiná jednotka. Slanešovi marodéři, pekelné důdky. To jsem dostal na škole důdku. Ne, nedostal vlastně. Poznám, důdka je horší. Cínčův splozenec. A mají nějaký ještě jako lepší střelce, protože tyhle jsou asi nejlepší zatím, co máme. Okay. Tak. Hlava. Holy shit, to máte věcí. To už bude, to je pomalu jak na samostatný video tohle. Takže my máme útok zblízka průrazné zranění, útok zbroj, obrana, to je zatím tajuplný smích, co to dělá, posílení proudu, dobíjení magie, tak ničemu, my nemáme žádnou magii teďka. Maškarní helma, zbroj, útok zblízka, kouzla fantasmagorie, velení minus 18, to se mi nelíbí moc. To mi se líbí tohle, že jeho podpořím. A pak máme tu hod na vnitřnostech, což je regenerace, že jo, to je dobrý, to je pasivní, nebo jo, to je pasivní, to se mi líbí, to necháme bejt tohle z toho. A já nevím, my to projdeme příště, nebo já si to tady projdu sám, protože to by bylo fakt jako extrémně na dlouho už. Takže, pro dnešek to bude všechno. Já se hodím do přepadu, budeme doufat, že přepadneme tohle šmejda, protože to je jediná možnost, jak ho dostat asi. Tady ještě dáme tomuhle Joudovi bonus a tomu dáme teda útok
Obrana v boji zblízka. Máš něco tady? Nenávidí Slaneše. Proti frakci Slaneše, to je k ničemu pro nás. Tak dáme mrzač, no, tě silnej. Nemá něco na HPčka třeba? Sekni, tyhle, ten brutál, ten má jenom, tady je body zdraví, plus 3%. Ten jenom prostě boj. Pomocníci, příjmy ze všech oblastí budovů, ze všech budov, jasně, proč ne. Zbroj, my nemáme žádný předměty, to je hrozný, okay. Můžeme ti nic dát, tak jo, cool. To bude pro dnešek všechno, proč tady svítí tohle z toho? No to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play za Prince Démonů a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.